Čau, čau, tady Denik, vítám vás u další LOLko školy, bude trošku specifická. Podíváme se na to, jak funguje Riot Code, jak ho využít v náš prospěch a ukážeme si určitý tipy a triky za čempy, který jsem vlastně vybral a jak fungují jejich interakce mezi něma. Takže první věc, určitě se vám mnohokrát stalo, že chasujete nějakýho enemy champa a na ten poslední last hit on vám z toho hitu vyflashuje. Tady vám ukážu, jak tomu předejít. Já chasuju nějakýho čempiona, vidím tady vlastně, že tady tenhle ten dummy, řekněme si, že prostě má na poslední auta, tak nikdy nechcete flashnout a pak ho nakliknout. Je to pomalejší, ale vždycky chcete dát auto attack předtím, než na něj flashujete, což znamená, že kliknu na toho čempa pravým tlačítkem a dám flash. Jste mohli všimnout, ten auto attack je rychleji zakastěnej. Si tady porovnáme časy a ten auto attack, když nakliknu ho předem, tak je rychleji zakastěnej a tím pádem, i když on vyflashuje, tak ten auto attack se v nějakých 99% použije, takže vlastně ještě spálíte jenom flash a zabijete ho. LOLko funguje na základě toho kliku, který my předurčíme před tím flashem, tak se to dá využít na hodně čempionů. Úplně stejná věc jako s tím autoatakem, tak takhle chceme používat kombo za toho Alistara. Nikdy nechci dávat flash, pak WQ. Když jdu na nějaký target, tak si ho prvně nakliknu dvojitým Včkem a pak dám flash. Tím pádem je garance toho, že se mi to dvojitý Včko jednak zakastí a je menší šance na to, že failnu své Qčko, jo. Říkám, dávám si pozor jenom na to, aby hitnul Q, protože to W se mi prostě zakastí. Tyhle ty spely se dají buffrovat s daleko víc čempama. Třeba další příklad je Lee Sin. Chceme udělat třeba rychlej insek a tak podobně. Takže vím, kam skáču, už kliknu na tu vardu dopředu, Lee Sin mi běží, zmáčknu W, posleze kopu tady třeba target, který by tady byl, jo. Nakliknu ten první příkaz, což je to moje W, za Alistara to bylo shodou okolností taky W, je to to kombo. Flash mi nepřeruší ten můj první příkaz, jo, což je hrozně důležitý vědět, což znamená, že já když si nakliknu tady W na vardu a už vím, že jsem v range, tak insta mi ten champ skočí a nemusím potom spamovat to W. Je to hrozně dobře využitelný za určitý champy, jako je třeba ten Lee Sin, ale star, co jsme si uvedli, budete mít víc fantazie, určitě se to dá použít na daleko víc hrdinů. Další věc, co vám chci ukázat, je, jak fungují v LOLku textury v kombinaci s různýma champama. Dej si pauzu, dej si KitKat. Samozřejmě všichni víme, že když nakliknu vardu za polovinu té stěny, vidím, kam se mi ta varda dá, že jo? Klasika. Samozřejmě to stejné funguje i s flashem. Pokud jsem schopný flashnout minimálně za polovinu té stěny, tak vždycky přeflashu. Ale co málo kdo ví, takže se dají dát za určitý čempy takzvaný fast jumpy. Je to buď to Tristana, Rell, nebo se Zekem si dokážu zkrátit distance, když třeba utíkám. Co to znamená? Jo, já mám tu Tristanu, chci přeskočit tuhle tu zeď. Přeskočím ji, je to pomalý, jo. Ale jak když dám ten jump a dám ho těsně za půlku té zdi, tak koukejte, ta Tristana to přeletěla daleko rychleji, jo. Ten jump je prostě faster. Začnu kastit to mé Ečko a jakmile jsem za polovinou té stěny, tak už to můžu pustit a nemusím čekat na to, až se mi vlastně ten cast time toho Ečka dá přes celou tu stěnu. Stačí za polovinu a už přelítávám. Tím pádem jsem si zkrátil třeba o čtvrtinu až polovinu sekundy ten můj cast time toho Ečka a přelítávám stěnu. Je to využitelný hlavně na útěky, jo, za určitý čempy dá se prostě rychle takhle jumpovat stěny. LOLko je specifický ta hra tím, že prostě pokud stojíte na kopci, se snaží, aby se jeho trefovali čempové, stejně tak to funguje z kopce. Nevím proč. Jo, když se podíváte tohle z toho třeba, by v životě toho čempa trefit nemělo a trefí ho to, jo. Takže když jsem nahoře na kopci, hážu spely mírně doleva. Jo, když to z pravý strany, když se podíváme, netrefí. Naopak, když jsme dole, tak chci házet mírně doprava. Koukejte, jo. Můj kurzor je napravo a trefuju enemy čempa, jo. Funguje to takhle za každýho čempa, který má nějaký projektil, který letí vzduchem, jo. Teď se pojďme podívat trošku na specifickou věc, jak funguje vlastně Zonie, jak funguje Thresh Lanterna a jejich kombinace, nebo třeba můžeme Zonie nahradit Barret ultimátkou nebo jakýmkoliv CC a tak dál. Jak už jsme si řekli, Riot Code funguje tak, že bere náš poslední klik. Co to znamená? Určitě se vám mnohokrát ve hře stalo, že za Thresha položíte někomu lanternu a oni vesele zavardí
a váš teammate ji nemůže vzít. Ale pokud váš teammate je chytrej, tak ví, že vy, když mu položíte lanternu, tak stačí na ní jediný klik a vždycky ji vezme. Jo, což znamená, uvedu příklad, jsem v zóně, vedle mě je trash lanterna, já jednou na tu trash lanternu kliknu instantně, když oni tam položí, a pak můžu dát ruce z klávesnice, můžu se opřít o židli a vždycky to vezmu. Vždycky to vezmu. Takhle prostě funguje route. Bere poslední klik, který tam je. Určitě se vám stalo, nebo jste viděli v nějakým proplay, že někdo prostě začal vardit tady tenhle ten plant, jo. Co to znamená zase? Nebo jsem dostal na něm stun a chci se odpálit a přiběhne support, začne sem klikat miliardu vard na ten plant, tak zase vám stačí prostě. Kliknul jsem pravým tlačítkem a ten plant se vždycky vezme, jo. Každý hráč je zvyklý hodně klikat v vlku, ale je potřeba si uvědomit, že v těchto z těch mechanikách, jako je Zonia, Bart Ultimátka, nebo prostě když jste okolo těch plantů, které jsou ve hře taky hrozně důležitý, tak stačí prostě kliknout jednou a pak už nic nedělat a vždycky to vezmete. Tohle by bylo z našeho breakování kódu Riotu všechno pro dnešek. Mějte se krásně, dejte subscribe, like a vidíme se příště.